47. minuta utkání domácí hráč číslo 43 František Dvořák snižuje na 27-29. Číslem 4 Ondřej Všetička zvyšuje vedení svého celku na 30-27.
další lajnu. Nepadaj, Adame, proč padáš? Domácí hráč číslo 44, Matěj Gabaj, snižuje na 30-33. Tam zápětí nařízen proti domácímu týmu 7-metrový hod. Číslem 7, Tadeáš Bača proměňuje stav utkání z pohledu domácích 30-34. Time pro domácí tým. 53. minutě utkání. Hrej, Filipe, nemáme čas. My musíme spěchat. My prohráváme. Pojď, dáme si gola! Hrej, hrej, hrej! Thank you.
Zen 7-metrový hod a vyloučeným hráčem je současně hráč domácího týmu Filip Klvaňa. Hráč Rožnova s číslem 16 Tadeáš Janošek proměňuje stav utkání 30-35. Začínající 56. minutě hráč domácího týmu číslo 32 Viktor Jenč snižuje na 31-35. Gól v síti domácích autorem branky hráč Rožnova číslo 8 Vít Kutěj, stav utkání 31-38.
Ani druhá. No jo. Měl skroky, Fano. Krátce před koncem utkání nařízen 7-metrový hod. Jeho exekutorem bude František Dvořák. Sedmička zůstala nevyužita. Tím pádem končí utkání, kterém domácí tým Teje Sokol Horka prohrává s týmem Teje Rožnov 31-8. Vážení sportovní přátelé, tolik tedy úvod.